Mám pro vás otázku. Víte, jaký je rozdíl mezi versus videí na tomhle kanále a sexem? Dělání versus videí je pro mě častější než sex. Zdravím tedy Trashman a v dnešním fiktivním oktagonu se utkají horští kanibalističtí mutanti z filmové série Hory mají oči proti lesním kanibalistickým mutantům ze série Pach krve. Nejprve stanovíme jistá pravidla tohoto souboje. Aby jste se nestráceli, tak škaredým držkám z Hory mají oči budu říkat horníci a incestní mutantíci z Pachu krve budou lesníci. Oba klany jsou mnohem efektivnější lovci, když jsou na svém území. Proto by bylo nelogické poslat horní níky do lesa proti lesníkům a naopak. Ti, co by byli na své domácí půdě, by prostě vyhráli. Proto udělám scénář, že se obě rodinky přestěhují a ve stejnou dobu narazí na opuštěné městečko, o které se nehodlají dělit. Další pravidlo je, že využijí všechny bojeschopné členy obou klanů a budu ignorovat, že v prvním filmu jich polovina umřela a podobně. Představte si, že tu budou všichni. Nyní na bojovníky. Lesní klan mutantů se skládá z patriarchy Maynarda Odece, i přestože ve čtyřce je řečeno, že mutanti sežrali své rodiče, ale koho to zajímá. Pak jsou zde jeho čtyři syni. Three Fingers, Sawtooth, a taťka Odec. Ten má svou manželku a dvě děti, kterým se říká bratra a sestra. No a jako poslední je zde malý Trito. Klan Horníku je mnohem větší, ale ne všichni jsou boje schopní a proto řeknu, že je třeba nechali za sebou, chcíble při cestě nebo tak. Prostě tu nebudou. Big Brain, Merkur a Venuše a dva, co odmítají zabíjet jménem Ruby a Hansel, jsou v boji absolutně nepoužitelní. Furty ale zbývá dost členů v zásobě. Z prvního filmu je tady Lizard, Pluto, Goggles, Jupiter, Big Mama a Cyst. V druhém se ukáže zbytek, kde je Hades, Stebr, Leč, Sniffer a Chameleon. Nyní se pojďme podívat na to, co každý klan přináší do tohoto souboje. Začněme u lesnických mutantů. Co se fyzických atributů týče, tak kromě jejich otce a nejmladšího člena rodiny jsou všichni nad lidé. Za to vděčí steroidům, které vytékají z opuštěné papírny. Normálně jsou schopni přeprat dospělé muže často jen jednou rukou. One Eye například rozrazil sám zabarikádované dveře, které jeho bratři nemohli rozrazit. A Three Finger, který je z bratru nejmenší, třeba rozpůlil se ženskou na hlavě až popisky v rozkroku. Pokud se vám to nezdá úctyhodné, tak nezapomínejte, že kosti jsou velmi pevné a trojprstě jak se musel proseknout nejen lepkou žebry a pánevní kostí, ale i skrz kilogramy vnitřností a masa. Lepší je ale jejich odolnost. Patriarcha rodiny řekl, že si zahrál na Hepnarovou a jednoho z nich srazil pick-upem a on se jen zvedl a odešel. To samé můžeme vidět přímo v prvních dvou dílech. V prvním srazí jedno očka, který sice leží pod autem, ale je živý. Podobná věc se stala jeho synovci. Toho zvalcovalo auto a on předstíral, že se hodlá setkat se stvořitelem, jen aby svou oběť mohl překvapit tím nejhorším francouzákem jejího života. Jinak byl naprosto v pořádku. A to je jeden z nejmladších členů jeho rodiny. Jeho otec a strýcové musí být odolnější. Pády z velkých výšek a údery klacky ve velkých rychlostech jsou jen věci, co je na chvíli zpomalí. Ještě lepší je ale jejich houžev na to zvuči zranění. Je řečeno, že ani jeden z bratrů necítí bolest. Proto si třeba Three Finger ukousal pár prstů. Jenže to je velmi nekonzistentní, protože napříč filmy vidíme, jak mutanti bolest cítí. Definitivně ale ne tak moc jako normální lidé. Třeba Three se zabodl nůž do ramene a on se ani nehnul. Všichni členové rodiny dokáží přežít něco, co normální člověk ne byl v prvním díle proboden skrz břicho, pak mu zabodli šípy do hlavy, ale byl to až výbuch jejich domu, který ho zabil. To neplatí pro Threefingera. Tomu zasekli sekeru hluboko do ramene, což by mu mělo přeseknout i tepnu, a on přežil i tu masivní explozi. V druhém díle mu třeba prostřelí hrudník dvouhlavňovou brokovnicí a on to taky přežije. Nějak. Ve třetím díle je zase pobodán do jednou dívkou. Pak se dostane do boje s vězněm, který ho postřelí, zmlátí a sekne sekeru. Později je pak prošpikován skrz břicho, ale až zabodnutí háku do hlavy a upálení ho zabije. Tedy jen asi že se objeví ještě jeden mutant na konci filmu a vzhledem k tomu, že už jsme je viděli přežít probodnutí hlavy a explozi, tak mi nepřijde až tak šílené tvrdit, že je to přeživší Three Finger, ovšem to je jen spekulace. Důležitější jsou ale jejich zbraně a výbava. Nejladší Three má jen nůž, Maynard má brokovnici, synek jen sekeru, dcera krátkou broknu nebo mačetu. Tyto zbraně u sebe nosí standardně, ale kdykoliv si jich mohou vzít více, jako když si synek ke konci filmu vzal luk a šípy. Ovšem zbylí čtyři členové jsou pozuby ozbrojení. Neustále nosí luky a k tomu jednu další brokovnici a k tomu jsou minimálně jednou sekeru a nožem, ale většinou jich nosí víc. Občas mají i něco méně používaného, jako když Threefinger použil hák, zapálil někoho molotovem a mamča zabila týpka pomocí osnatého drátu se závažím. Jenže mít zbraně je jedna věc. Umí je používat? Ano. Maynard je sériový vrah, který lovil lidi se svými syny, takže ten s tou broknou zacházet umí. Co se jeho prasklých kondomů týče, tak za jejich střelbu z luku by se nestyděl ani olympijský medailista. Dokáží na vzdálenost několika desítek metrů zasáhnout člověka do oka. One Eye dokonce se týpka třikrát do zac minimální rozptylem šípů. I přesto, že ten chlapík utíkal a všude kolem byly překážky v podobě větví a stromů. Také z nich rychle střílí, jako když Three Finger prostřel teh na policajtovi. Zajímavé je, že on držel ty šípy, jako to dělali lučišníci napříč historii pro rychlejší kadenci. Umí i vrhat velmi dobře sekery, jako když tatulda sejmul holku do hlavy, když běžela. To samé umí taky s noži. Zkrátka, co má hrot, to umí hodit s velkou přesností. Netrefí se někdy, ale i tak se trefí velmi blízko. Jsou navíc velmi dobří v plížení. Podobně jako tichý prd po čočce, neslyšíte, dokud není poz Třeba když se dvoumetrový sotut přiblížil bez povšimnutí za jednoho kluka. K tomu všemu jsou velmi zdatní lovci. Celý jejich les je plný pastí, co vás rozseknou na tři kusy nebo useknou ksicht. Také úspěšně zautočili na městečko, kde ho odřízli od elektřiny a komunikace předtím, než osvobodili fotra z vězení. Jo, ještě mají dodávku, která slouží jako normální dodávka, ale také už jí Three Finger použil jako pasdíky, které lapil vězně do sítě z osnatých drátů. I když větším faktorem, proč se do té pasti chytil, bylo spíše o podprůměrné ikve. Proti ním ale do města přivandrují zmutovaní horalo. Schrnout jejich ukázky moci není nic snadného. Radiace, která je znetvořila, měla náhodné účinky. To, co každý fyzicky dokáže, je spíš jako loterie. Je tu například Big Brain, který se nemůže ani hýbat a zároveň Hades, který vypadá, jako kdyby mu do mateřského mléka míchaly anabolické steroidy. Proto pokud někdo nemá nadlidské ukázky síly, tak nemůžeme s jistotou říct, že je to nad člověk. Takže si rozdělíme tuto skupinu na kategorie. První jsou kryplíci. Mutanti, kteří jsou znevýhodnění. Sniffer je slepý a cist špatně chodí a nemůže ani hýbat krkem. Další jsou lidé. Ti, kteří prokázali jakýkoliv náznak nad lidských atributů a taky logicky usuzovat, že jsou silní jako lidé. Je tady třeba Goggles, který jako můj soused ten šmíruje lidi. Zabil nožem vlčáka a pak byl sám jedním zabit. Big Mama jen omráčila týpka, co nedával pozor, jinak je to prostě žena, co se spíš stará o děti. OK, to nevypadá dobře, co ostatní. Jupiter ten doslova jen hodil krumpáč, zaklepal paprčem a nic víc neudělal. Chamelon má vyrážku, která připomíná moje paty. Tamu slouží jako kamufláž v horách, ale to je mu v tomhle souboji k ničemu. Dokázal ale přeprat jednu neskušenou vojačku. A nakonec Lizard, který má na lidskou odolnost a výdrž vzhledem k tomu, že přežil rozbití držky pažbu a několik průstřelů. Ale nezdá se, že by to tak bylo i s jeho silou. Je naznačeno, že koncem druhého filmu přežil, ale to je stejně jako u Three Finger jen spekulace. No a pak je zde nadlidská smetánka. Leč dokáže zvednout a přehodit přes hlavu lidi, jako by nic nevážili a zvedl mu jen jednou rukou, jen aby mu tu jeho usekl. Pluto si dokáže dospělíme házet podobně snadno a probudnutí břicha baseballovou palkou mu nějak nevadilo. Což je zvláštní, protože hekal jako pornohrečka bolestí, když mu cápek probodl chodidlo šroubovákem. Já jsem nikdy poborán do břicha nebyl a v blízké budoucnosti to ani neplánuj. Ale má noha už probodena velkým řebíkem byla a sice to brutálně bolelo, ale určitě by mi to vadilo méně než 30 čísel dlouhý kus dřeva ve vnitřnostech. Stebr zase protáhl člověka malou dírou, až mu přitom zlámal kosti v těle a přežil průstřel z pušky. No a Hades je silnější než oni. Jednou rukou házel s dospělou ženou jako s plišákem, proběhl dřevěnou stěnou, přežil probodnutí kopím, ustřelení kusů lepky a následné prznění kránia. Jo a samozřejmě rozdrcení varlat. Co se zbraní a lovu týče, tak jsou na to Podobně jako lesníci. Dokonale využívají okolí ve svůj prospěch a umí se excelentně plížit, aniž by si jich všimli třeba vojáci. Využívají odvrácení pozornosti, kdy zapálili k motra hlavní hordiny, jen aby mu muži šli pomoc a mutanti měli čas na milostné hrátky s dívkami v karavanu. Zbraní také nemají málo. Umí používat střelné zbraně jako pistole a cist má brokovnici. Jinak mají klasické sekery, nože, kopí, krumpáče a sekáčky. No a v prvním filmu je vidíme řídit auto, kterým otahují mrtvoly a to je všechno. Takže se všemi informacemi, co jsem řekl, kdo by podle mě vyhrál? Za mě výhru. Dostanou na talíř lesní kanibalové odecovic rodiny. Ano, mutanti zhor mají výhodu více členů, ale to je všechno. Navíc přesila 11 k 9 není až tak extrémní výhoda. Lesníci sice mají členy jako dítě a důchodce, ale ten důchodce je sériový vrah a má brokovnici, takže představuje solidní hrozbu. Mnohem víc než cist, který také má brokovnici, ale neumí hýbat hlavu, což je důležité pro přesnou střelbu. Three Toe sice předvedl jen to, že umřel, ale to protože jako idiot sám zautočil na skupinku těžce ozbrojených trestanců. Jinak je podle mě nebezpečný než třeba Big Mama. Vemte si, že v podobném věku jeho strýcové zabíjeli dospělé lidi a pochybuji, že to Three Finger nenaučil i jeho. Ovšem díky čemu mají lesníci neskutečnou výhodu jsou vztahy a výbava. Horníci výjimečně bojují bok po boku a neloví ve velkých skupinách. Jediný takový moment je v prvním filmu, kdy dva zaútočí na dvě ženy, jinak útočí po jednom. Lesníci chodí vždy ve skupinách. Tři bratři jsou vždy u sebe a pokud ne, tak maximálně pár metrů od sebe. Bratra a sestra jsou pojení incestní láskou a taky všude chodí spolu. Horníci jsou klance společně zabíjí a ne všichni jsou na jejich straně, jako třeba Ruby a Hanzel. Lesníci jsou zvrácená rodina, co drží relativně pohromadě. Ovšem nyní k hlavnímu faktoru je jejich výhry. A to je výbava. Výbava Horalu je oproti lesníkům ubohá. Každý z nich nosí jen jednu zbraň, jako třeba Pluto, který má svou sekeru, steber a jeho sekáček, nebo největší a nejsilnější členy jejich klanu Hades má jen lovecký nůž. Častokrát je vidíme i neozbrojené, jako třeba Chameleon. Oproti tomu lesníci jsou ozbrojeni až po uši a mají rozmanitější arzenál. Horalové mají jen jednu brokovnici, kterou navíc ukradli chlapíkovi z benzíky, potom co si větra mozek, takže do ní nejspíš nemají ani víc nábojů. Navíc ji drží kripl, kterého by výstřel nejspíš donutil udělat kotrmelec pozadu. Což je smutné, protože v jejich katakombách najdeme třeba sekery, palice nebo krumpáče. Občas je použijí, ale nenosí je pořád sebou. Ale i kdyby se jim vyzbrojili, tak jim to moc nepomůže. Lesníci mají tři brokovnice a víc než tři luky se šípe a plejádu další věci, jako vrácí sekery, nože a molotováky. Co by tedy probíhal jedním z těchto dvou scénářů? Buď by na sebe narazily tyto dvě skupiny hned první den, kdyby lesníci postříleli většinu hornického klanu a zbyt tak by začali nahánět a postupně by je rychle zabili. Nebo je potom jednoduše přejeli tou svou vejtřaskou. Jsou lépe vyzbrojení, takže problémy to určitě nebyl. Druhý scénář je takový, že se usídlí na opačných stranách města a narazí na sebe postupně náhodou. V tomto případě by třeba horníci měli šanci přepadnout a zabít dva sourozence, když by někde proskoumávali město a utužovali rodinné pouto. Ale nic moc by jiného nezmohli. Lesníci by ve městě nastražili pasti a jejich taktické myšlení by jim zajistilo vítězství hned, jak by zjistili, kde bydlí. V tomhle ohledu by byl jejich otec ideální pomocí stále logicky uvažující člověk chytřejší než jeho potomci nebo kdokoliv z hornického klanu. A navíc byl schopen se 30 let ukrývat před zákonem. I když jeho inteligenci bych možná trošku spochybnil, když ho čapla maloměstská policajtka. Sice by pár členů lesnické rodiny zemřelo, ale bylo by jen otázkou času, než by horníci posloužili jako hlavní přísada do guláše. Zjednodušeně řečeno, mutanti z pachu krve a hory mají oči, jsou v podstatě stejní, jen lesníci mají lepší výbavu, širší arzenál zbraní a lepší taktiku lovu. No a díky tomuto videu nyní víte, jakou sílu skutečná rodina má. Doufám, že se tedy líbilo, nezapomeňte mě podpořit lajkem, odběrem a samozřejmě pozbuzujícím komentářem. Já si jdu něco ulovit do školky. Mějte se a čau.